televize Barrandov uvádí Hitlerova rodina. Mýtus Hitler. Propaganda ho stylizovala jako muže, který vstoupil do historie zdánlivě odnikud. Muže, který chtěl stát nade vším. Bez rodinných vazeb, bez původu. V této karikatuře není pro rodinu místo. Nikdo se o ní nemá dozvědět. Nevlastní bratr Alois má hospodu v Berlíně. Nevlastní sestra Angela mu vede domácnost. Sestra Paula je zasnoubená s masovým vrahem. Jeden synovec jde za svého strýce do války. Jiný synovec mu vyhlašuje boj. Doufám, že budu moci aktivně přispět k odstranění svého strýce, který způsobil světu tolik neštěstí. Rodina, která skrývá tajemství. Nejnovější výzkumy dokládají, proč tyran zapíral svůj původ. Obával se, že by byl kvůli rodině napadnutelný. Kdo ale byli jeho příbuzní? Jaký k ním měl diktátor vztah? A oni k němu? Hitler by se asi býval neohradil, kdyby byl označen za nejhoršího antisemitu všech dob. Kdyby mu byla přisouzena nezodpovědná válka, v níž byl ochoten bezohledně obětovat miliony lidí při beznadějných válečných taženích. Ale v žádném případě nechtěl, aby byl pokládán za člověka rodinného typu. Až dodnes nevíme o Hitlerových příbuzných skoro nic. Mnoho stop bylo zahlazeno. Historikové Timothy Rybek a Florian Bayerl se tomuto tajemství snaží přijít na kloub. Když se na Hitlerův rodokmen a rodinnou historii podíváte pozorněji, je udivující, kolik toho dodneška zůstalo utajeno. Myslím, že jedinou Hitlerovou možností bylo dát to všechno pod zámek a utajit před veřejností. Jedna z nejtemnějších kapitol Hitlerovy rodiny vyšla najevo teprve nedávno. V lednu 1944 obdržel Hitlerův sekretář Martin Bormann neobvyklý dokument. Tajný spis od Heinricha Himmlera obsahoval vysoce výbušný materiál o Hitlerově rodině. Na rozkaz šéfa SS prověřovali agenti gestapa ve Štýrském Hradci v Rakousku jisté fámy. Ve městě prý žijí vůdcovi příbuzní. Ve zprávě se mluvilo o polovičních idiotech a pomatencích. To bylo skandální obvinění. Komando SS vypátralo muže, který byl původcem těchto pomluv a konstatovalo, štýrská rodina Fajtů je opravdu v přímém příbuzenském vztahu k Adolfu Hitlerovi a vykazuje případy dědičné duševní choroby. Tak jako u Hitlerovy sestřenice z druhého kolena Aloisie Fajtové. Její lékařské záznamy byly znovu objeveny teprve nedávno. Šéf Institutu soudní medicíny Mnichovské univerzity nám je pomáhá vyhodnotit. U rodiny Fajtů je nápadné, že sourozenci byli také psychicky zatíženi. Když to vyjádřím neformálně, tak v této rodině hlodal červ. Jestliže se na to podíváme zpětně, je v rodokmenu i určitý počet psychiatrických zvláštností, takže člověk musí přemýšlet, jestli právě v rodině Adolfa Hitlera k tomu nebyly vrozené sklony, jestli tam nebylo něco, co vedlo k propuknutí psychiatrických onemocnění. Hitlerova prasestřenice Aloisia Fajtová trpěla schizofrenií. 9 let byla zavřená zde ve vídeňské psychiatrické léčebně Am Steinhof.
té době nacistický program eutanázie označoval tisíce takto nemocných za nehodné života. Aloisia byla převezena do ústavu pro choromyslné v Hartheimu. To byl rozsudek smrti. V Hartheimu bylo za nacistické éry zavražděno přes 18,5 tisíce duševně nemocných pacientů. Aloisia Fajtová zemřela v hartheimské plynové komoře v prosinci 1940. Stala se obětí vražedného programu svého prabratrance Adolfa Hitlera. Duben 1945. V Berlíně zuří poslední bitva. Tváří v tvář záhubě myslí Hitler na přežití vlastního mýtu. Nemá po něm zůstat zachováno nic osobního. Svému pobočníkovi Juliu Schaubovi dává poslední rozkaz soukromé povahy. Schaub vyprazdňuje trezory s diktátorovou soukromou korespondencí a ničí vše, co by mohlo obsahovat informace o Hitlerovi jako soukromé osobě. V Hitlerově alpské rezidenci se nacházejí ještě další dopisy, dokumenty a fotografie. Také zde pálí Schaub všechny odkazy na Hitlerovu rodinu. Berchtesgaden, 5. května 1945. Američtí vojáci 101. výsadkové divize dorazili do Hitlerova Berghofu. Po válce a holokaustu chtějí vítězové o hlavním pachateli zjistit vše, co se dá. Americká zpravodajská služba pročesává celou oblast i kvůli diktátorovým příbuzným. Ve sklepě hotelu Berchtesgádenský dvůr nachází důstojník George Ellen Kuffer, patřící Hitlerově mladší sestře Paule. Majitelku Kuffru prozrazuje fotografie diktátorovy matky. Američané tak zachytí její stopu. Hitler nechal svou vlastní sestru Paulu během posledních dnů války evakuovat. Byla odvezena do odlehlé horské chaty na Obersalzbergu. Paula Hitlerová je zadržena. Tajná služba doufá, že s její pomocí rozluští záhady diktátorovy psychiky. Začali se Pauli vyptávat na jejího bratra. Měla v očích slzy. A když jí agent vytýkal, že pláče nad Adolfem Hitlerem, řekla: nesmíte zapomenout, že to byl můj bratr. Myslím, že právě to je klíčem k porozumění vztahu Pauli k jejímu bratrovi. Na přání svého bratra žila Paula Hitlerová v době nacismu pod falešným jménem jako Paula Wolfová. Několik let po válce sepsala své vzpomínky. Dlouho byly pokládány za ztracené. Jak svého bratra viděla potom všem, co se stalo? V blízkosti okna stál psací stůl, na kterém měla velký starý psací stroj a psala pojednání, v nichž srovnávala Napoleona se svým bratrem. Napoleon je dnes ve Francii hrdinou a ona byla pevně přesvědčená, že to její bratr taky jednou zažije. Tedy ne, že to zažije, ale že se posléze také stane hrdinou tehdejšího Německa. V Paulinných vzpomínkách stálo v popředí dětství v Linci po přelomu století. Píše o tom, jak po smrti otce její bratr převzal otcovu roli. Již tehdy ho uctívala, i když ji neustále kontroloval a šikanoval. Velmi často jsem na své tváři pociťovala bratrovu hbitou ruku. Nacházel k tomu různé příležitosti. Už tenkrát připadala bratrovi Paula příliš úzkostlivá a nerozhodná. V Paulinných vzpomínkách není ani slovo o jejím podílu na Hitlerově říši.
Toto mlčení mělo své důvody. Po takzvaném Anschlussu Rakouska se chtěla Paula usadit tady, ve vesnici Weiten. Na příkaz bratra musí žít inkognito a představuje se jako Paula Wolfová. Ale proniklo to ven, i když to sama nechtěla. Lidi se dověděli, že je Hitlerovou sestrou. Tento dům se jí líbil. Chtěla ho mít, ale majitelka ho nechtěla prodat. Majitelka pak dostala od paní Wolfové dopis, že když jí ten dům neprodá, najde si jiné prostředky a cesty, jak dům získat. Hrozba působí. Paula dostává usedlost jako dárek. Zaplatí ji její bratr. Bydlí zde od roku 1940 a zasnubuje se s doktorem Ervinem Jekeliem. Něco jsem o tom jejím snoubenci slyšela. Tedy, že odstraňoval lidi, kteří byli nějak postiženi. Doktor Jekelius byl šéflékařem psychiatrické léčebny Amsteinhof ve Vídni. Stejného ústavu, kde byla 9 let zavřená i Hitlerova prasestřenice Aloisia Fajtová. Paulin snoubenec je ochotným vykonavatelem vražedného programu eutanázie. Poslal do plynových komor přes 4000 nemocných lidí. Hitlerova sestra o tom ví. Přesto se chce za tohoto doktora provdat a žádá svého bratra o svolení. Hitler reaguje neuroticky. Nechává Paulina snoubence zatknout a posílá ho na východní frontu. Jen on rozhoduje, kdo se smí k rodině přiblížit. Ervin Jekelius padne do sovětského zajetí a v roce 1952 tam i umírá. Berchtesgaden 1958, tajné záběry Pauly Hitlerové alias Pauly Wolfové. Žije jako příjemce dávek sociální pomoci sama. Jen pár místních ví, kdo doopravdy je. Ve stejném roce natáčí britský režisér Peter Morley s očitými svědky, kteří stáli blízko Hitlerovi, dokumentární film o nacistické diktatuře. Tyranny. The years of Adolf Hitler. Je to první a jediné televizní interview s Paulou Hitlerovou. I was intrigued by the fact that here was the sister of this. Velice na mě zapůsobilo, že sedím naproti sestře stělesněného zla. Ale tato rezervovaná, jednoduchá žena nebyla tím, co jsem si představoval. Mohl jsem jen stěží uvěřit, že tato malá osoba je sestrou tak odporné stvůry. Byla absolutním protikladem toho, co se vědělo o Hitlerovi. Ve srovnání s ním nebyla nic. Paní Hitlerová odmítá odpovídat na jakékoliv politické otázky. Původní interview v němčině se už dávno ztratilo. Zachovala se pouze anglická verze. Když byli mému bratrovi Adolfovi 2 roky, vylezl jednou na poslední příčku žebříku. Moje matka slyšela, že tam je, a byla k smrti vyděšená. Řekla mu, chlapče, pojď dolů. Snažila se ho ospravedlnit. Vyprávěla o tom, jak si jako děti hráli na indiány, přičemž on chtěl být vždycky náčelníkem. Byla na to dokonce pyšná. Když jsme si hráli na indiány, byl můj bratr Adolf vždycky náčelníkem. Všichni ostatní dělali to, co jim řekl. Museli tušit, že má silnější vůli než oni. Nebyla objektivní. Chtěla vidět sebe sama jen jako malou sestru a zločince století jako velkého bratra.
She had great respect for him. Měla před ním velký respekt a myslím, že kdybych o Hitlerovi mluvil nějak kriticky, byla by ho obhajovala. Cítil jsem, že považovala za svou povinnost ho chránit. Válku nepřežila jen Paula, ale i Hitlerův starší nevlastní bratr Alois. V roce 1945 utekl se svou ženou Hedvikou z Berlína do Hamburku. Až nyní je o tom jedna svědkyně připravena mluvit. Je to schovanka manželů Hitlerových, která si ale stále nepřeje zveřejnit své jméno. Poprvé promluví o diktátorově bratrovi. Oznámili nám, že je Adolfovým nevlastním bratrem. Řekli nám i něco z historie, ale přikázali nám, že o tom nemáme nikde mluvit. Vidím ho před sebou. Byl hubený, šedivý, s knírkem. Je to legrační, měl úplně stejný knírek jako Adolf. Příbuzenství s ním se stává přítěží. Při každé pasové kontrole vzbuzuje stejné jméno s bývalým diktátorem pozornost. To se dá změnit. Z Hitlera se stane Hitler. Ale minulost tím škrtnout nelze. V nacistické říši se mu vedlo dobře, užíval si výhod. Jaký měl vztah ke svému bratrovi? Možná ho i trochu nenáviděl. Pyšný na něj nebyl, jinak by nezmizel do Hamburku. Nevěřím, že byl pyšný. Kdysi zámožný Hostinský je nyní jen pomocný dělník. Denacifikační soud ho shledal odpovědným v menší míře. O všechno přišel. O syna. Dějiny taky nemohly jen tak škrtnout. Na konci to byl zlomený člověk. V roce 1945 se k Hedvice a Aloisi Hitlerovi v hamburské čtvrti Fuhlsbüttel připojují další dva příbuzní. Hans Hitler, vzdálený bratranec diktátora, a jeho žena Erna, která pro Aloise dříve pracovala. Tetička Erna chce o rodině napsat knihu. Byla dostatečně rafinovaná, aby mu kladla otázky a vyptávala se ho na podrobnosti, které pak převzala. A pravděpodobně zapracovala do svého rukopisu. Erna Hitlerová píše rodinnou kroniku. 400 stránek, které nikdy nebyly vydány. Značnou část toho, co vím, jsem získala ze vzpomínek nevlastního bratra Adolfa Hitlera a začínám psát rodinnou historii tak, jak se skutečně stala. Rukopis začíná Hitlerovým dětstvím v Braunau am Inn. Jeho otec, CK celní úředník, byl pyšný na svou práci a byl brutální ke své rodině. Bití syna doprovází otcovo hlasité klení. Při každé ráně sebou matka trhne a její fyzickou bolest provázejí slzy. Jde do podkroví a svým tělem chrání Adolfa, který leží na podlaze, ale poslední otcovu ránu už odvrátit nedokáže. Výsledkem těžkého dětství je těsná vazba na matku. Otec umírá v roce 1903 po návštěvě Hostince. 4 roky poté umírá i matka Klára. Měla rakovinu. Hitlerův vztah k rodičům nejlépe popisuje věta z knihy Mein Kampf, kde píše: svého otce jsem respektoval, ale svou matku miloval. Slovo respekt je klíčem, protože silně sformovalo Hitlerův charakter a učinilo z něj to, čím byl. Po Klářině smrti se rodina rozpadá. Hitler se chce stát ve Vídni na přelomu století uměleckým malířem. Neúspěšně. Cítí se nepochopený i svými sourozenci. Považovali ho za snílka. Když vypukne první světová válka,
hlásí se dobrovolně do německé armády, nikoli do rakouské. Poprvé zapírá i svou rodinu. Citát z kroniky Erny Hitlerové. Když se ho jeho spolubojovníci ptali na ženu, děti, rodiče nebo snoubenku, vyhnul se otázce nebo prostě řekl, že už nikoho nemá. Po válce zkoušel štěstí v politice jako agitátor radikální pravice. Rozmíchával nenávist proti židům a demokracii. V říjnu 1920 cestuje do Vídně, aby rodina viděla, co se s jejich snílka stalo. V Schönburggasse navštíví obě sestry. Je to shledání po 10 letech. Na Angelu, starší nevlastní sestru, a Paulu, vlastní mladší sestru, udělal velký dojem. Paula později řekla. Ve tváři měl výraz muže, který přesně ví, co chce. Ze všeho nejvíc chce Hitler moc. Puč, který zosnoval v roce 1923, ztroskotal v krupobytí policejních kulek. Hitler byl postaven před soud. Při obhajobě mu pomáhá blízká příbuzná, jeho nevlastní sestra Angela Raubalová. Obstarává materiál, který má sloužit ke zproštění obžaloby. Částečně i díky Angele dostává nepřítel státu mírný trest. 5 let vězení v pevnosti, ale už po 7 měsících je opět volný. Ve vězení píše svůj takzvaný program Mein Kampf. Pamflet plný nenávisti a štvaní. Jeho rodiče se v něm krátce objevují, ale sourozence Aloise, Angelu a Paulu zamlčuje. Říšský sjezd NSDAP v Norimberku. Účastní se ho i sestra Angela. Začala se plně věnovat vzestupu svého bratra. V dopise příbuzným píše. Dej Bůh, aby jeho věc zvítězila. Odpočinek ve zdánlivé idyle. Na Obersalzbergu blízko Berchtesgádenu si Hitler se sestřiným jménem pronajímá dům Wachenfeld. Angela se tu nestará o domácnost. Přivádí sebou do hor i svou dceru Geli. Začíná osudná aférka. Strýc cítí, že ho mladá neteř přitahuje. Když odjíždí na předvolební cesty po Německu, zavírá ji jako vězně. Hitlerova hospodyně to vidí takto. Miloval ji jako neteř. I když si lidé myslí, že spolu měli poměr, to já nemůžu říct. Byla to velice milá mladá dívka, ale musela prostě dělat to, co chtěl on. A to se jí často nelíbilo. Jen občas dovoluje Geli, aby ho doprovázela. Vystoupení ve sportovním paláci 16. listopadu 1928 se stává rodinným výletem. Sestra Angela se postarala o dobrá místa, bratr Alois si bere den volna a přijíždí se ženou a dítětem. Erna Hitlerová ve své kronice píše. Alois měl potíže uvěřit, že řečník přijímající tyto obrovské ovace a jeho bratr jsou tentýž muž. Naproti tomu na neteř Geli udělá strýcova popularita dojem. Dokonale si ji podmanil. Natolik omezoval její osobní život, že už se z toho nedokázala vymanit. Nevěřila už ani své vlastní matce. Napsala později Erna Hitlerová. Apartmá jejího strýce na náměstí prince regenta v Mnichově je její zlatá klec. Říká o Hitlerovi můj žalářník. Důsledkem jsou těžké deprese. 28. září 1931 se Geli Raubalová v Hitlerově bytě zastřelila. Její strýc je zděšen. Prohledává místnost kvůli dopisu na rozloučenou. Marně. Hodně ho to vzalo. Na celý den se zavřel.
Nikoho nechtěl vidět, nic nejedl, to vím. V Mnichově. O týden později je milovaná neteř uložena k odpočinku na vídeňském ústředním hřbitově. Hitler si z ní udělá ikonu sebelítosti. Je to bizarní kult mrtvé a jejich nešťastného vztahu. Její pokoj zůstává léta nedotčený. Veřejnost se o tom nesmí nic dozvědět. Angela Raubalová zůstává u svého bratra, i když ten přiznává spoluvinu na smrti její dcery. S Hitlerovým vzestupem se Obersalzberg stává poutním místem. V okolí začíná lidi kult vůdce obtěžovat. Vůbec se nedalo projít. A protože tam bylo tolik lidí, byl tam hrozný hluk. A můj otec se rozčílil, že se tam už nedá vůbec bydlet, protože člověk vidí jen hnědou a černou. Na Obersalzbergu se rozhořel sousedský spor. Obyvatelé Hitlerovy rezidence jsou považováni za nežádoucí. Nevlastní sestra Angela chce problém řešit. Tedy po svém. Myslím, že svého bratra trochu popichovala nebo ponoukala, aby jim šustrovi, i když na to zřejmě nebyli připraveni, postoupili pozemek. Hitlerova nevlastní sestra se obrací na mocného Martina Bormana. Ten nechává hostinec zavřít a Karla Šustra zatknout. Poslali taxík, který měl mého otce odvést. A moje matka tehdy... Bylo to tak strašné. Na to nikdy nezapomenu. Položila se před ten taxík. Odpor je zbytečný. Bormann rodinu donutí, aby svůj domov opustila. Bylo to příšerné. Museli jsme ho předat 25. listopadu. Nesměli jsme si vzít nic sebou. Jen jeden kufr. Angela Raubalová na vyhnání osobně dohlížela. Obersalzberg byl systematicky vylidňován. Ale pak nevlastní sestra dostává konkurenci. Hitler si našel přítelkyni Evu Braunovou. Byla nám jen krátce představena jako host. Byla zaměstnaná u fotografa Hofmana v Mnichově a byla hostem jako ostatní hosté. Věděli jsme ale, že bydlí samostatně. Pro Angelu Raubalovou je milenka políčkem do tváře. Říká o Evě Braunové, že je hloupá husa a stěžuje si Hitlerovi. Každý den mu říkala, že se nestydíš, teď pořád někde jezdíš s tou holkou a tak dál. On jí na to řekl, do toho ti nic není, to je moje věc. Tak zmiz a hodně rychle. Angela se musí podřídit, opouští Berghof. Až na další je persona non grata. Volební boj v roce 1932 s hesly plnými nenávisti. Čím více se rasistický agitátor přibližuje moci, tím častěji vyvstává otázka jeho původu. Na zámku Senftneck v Dolním Rakousku žije muž, který Hitlerovi může pomoct. Genealog Karl Friedrich von Frank nabízí své služby a dostává příkaz zařídit Hitlerovi čistý původ. Desetiletí ležely v této tajné skrýši zámecké knihovny neobjevené podklady pro Hitlerův rodokmen. Přes 1200 stran dokumentuje záhadný rodokmen diktátora. Brzy musí každé dítě v Hitlerově Německu vědět, jak prokázat svůj árijský původ. Sám vůdce nacionálních socialistů s tím měl problém.
Hitlerova vlastní rodina v žádném případě neodpovídala ideálnímu árijskému obrazu, který Němcům předepsal. Když se na to podíváte pozorněji, bylo jen velice málo rodinných příslušníků, kteří tomuto obrazu odpovídají. Ve skutečnosti se za většinu z nich styděl. Už původ Hitlerova otce je nejasný. Narodil se jako nemanželský Alois Schickelgruber. Později si nechal Schickelgruber jako otce zapsat Georga Hiedlera, který byl už 20 let mrtvý. Pochybný důkaz identity. V každém případě se Alois od té doby jmenoval Hitler. Jeho syn Adolf přesto nechává rodokmen zveřejnit a píše genealogovi: pokud to můžu já a moje sestry posoudit, tak rodokmen zcela souhlasí. Ale protivníci se nyní dívají důkladněji a v rodokmenu objevují jistého Salomona. To zní židovsky, říká tisk. Brzy už časopisy spekulují o rodinném původu rasového fanatika. Jedny vídeňské noviny uveřejňují obrázky židovských náhrobních kamenů, na kterých jsou jména jako Hitler. Ve skutečnosti na židovské předky nic neukazuje, ale některé otázky tenkrát zůstaly otevřené. 13. leden 1933. Hitlerův nástup k moci. Nyní určuje on, co se o něm smí vědět. Z kroniky Erny Hitlerové. Uprostřed jásajícího davu stáli za zátarasem Alois s Hedvikou a zatajovali dech nad tím, co se děje. Jako všichni ostatní, i oni zdravili balkón. Jejich velký příbuzný je v tom okamžiku musel zahlédnout a pozdravil je taky. A nikdo na celém Wilhelmově náměstí nemohl tušit, jak bezvýznamní si oba Hitlerovi věrní připadali. Příští den navštíví Hitlerova nevlastního bratra v Berlíně reportéři. Přes noc se stává z prostého číšníka žádaný muž. Alois z toho chce profitovat. Vím jen o jednom bratrovi, Aloisovi, který si s ním dopisoval. Sama jsem několikrát na jeho stole viděla při uklízení, při utírání prachu, dva velké archy papíru, které byly od něho. Britrovi nebo Krausemu, to už nevím. Řekl, Alois už ode mě chce zase peníze, pořád je potřeboval. Alois plánoval velké věci. Chce si v centru Berlína otevřít vlastní podnik. Diktátor mu pomohl, jak si Aloisova schovanka vzpomíná. Adolf mu musel dát počáteční kapitál, aby mohl v Berlíně vybudovat restauraci. A i potom mu dával další dárky. Myslím, že od něho dostal dokonce i auto. 3 kilometry od Brandenburské brány na Wittenberském náměstí si Hitlerův nevlastní bratr otevřel restauraci Alois. Brzy se všude rozkřiklo, kdo tu vaří. K hostům patří herci, novináři a straničtí soudruzi. Restaurace musela velice dobře prosperovat, protože se tam scházeli prominenti. Možná na základě jména? Heil Hitler, pane Hitler, zdraví lidi majitele restaurace. Alois chce podnik ještě rozšířit. Majitel domu, Žid, je proti. Hitlerův nevlastní bratr využívá svého jména a píše Německé pracovní frontě. Čas nadvlády židovských majitelů domů může být podle nejnovějších zákonů ukončen. Rasový blud mocného příbuzného je při jeho sporu s pronajímatelem jako vítr do plachet. Oportunista má úspěch, rozšiřuje svůj podnik a majitel musí odejít do exilu v Holandsku. I Aloisův soukromý život je pochybný. Celá léta byl ženatý se dvěma ženami najednou. Z manželství s Irkou Bridget Dowlingovou má syna, Williama Petrika Hitlera,
který se k nelibosti diktátora rád obrací na mezinárodní tisk s rodinnými historkami o strýci Adolfovi. Strýc zuří, nazývá Williama Petrika svým nejodpornějším příbuzným. Here's this nephew named Willy Hitler living in London. Existoval i synovec Willy Hitler, který žil v Londýně. Ale když se jeho strýc stal říšským kancléřem, během několika měsíců se objevil v Berlíně, aby profitoval ze svého jména. V Londýně bylo jméno Hitler spíš na překážku. Ve strýcově říši se s ním dá udělat kariéra. Synovec využívá příležitost. Já jsem ho poznal jenom jako Williama Petrika Hitlera, pro mě to byl pan Hitler, konec, nic víc. Zdvořilé oslovení, tím jsem ho nechtěl označovat za intelektuálního člověka. Byl to maloměšťák, neměl moc dobré vzdělání a neměl moc dobré znalosti. Německá kultura je mu lhostejná. Má v hlavním městě jiné zájmy. Odmítl jít se mnou na univerzitu, místo toho se zeptal, kde se může vyučit kouzelníkem. Z toho vznikl při rozhovoru nápad, aby šel tancovat. Když šlo o sexuální záležitosti, neznal nezávadné výrazy, ale jen ty špatné. A ty používal. William Patrick Hitler měl ve zvyku oslovovat obscénními výrazy dívky. William Patrick Hitler was the classic nephew from hell. William Patrick Hitler strýc jen znepříjemňoval život. Hitler toho musel mnoho skrývat. Spousta věcí mu byla trapných nebo nepříjemných. Ale myslím, že neexistoval nikdo, kdo by byl takovým prokletím jako Willy Hitler. Byl to synovec, kterého si Hitler zasluhoval. William Patrick Hitler je v Berlíně zaměstnaný v Říšské kreditní bance, což mu zprostředkoval strýc. Ale pravidelná práce není pro tohoto Hitlera to pravé. Synovec má velké plány. Vyhrožuje strýci, že se s rodinnými tajemstvími obrátí na britský tisk, když se jeho životní poměry nezlepší. Bylo to od Willyho ošklivé vydírání a nejpodivnější na tom je, že zabíralo. Ale čím může synovec na nejmocnějšího muže Evropy vyvíjet nátlak? Hitler měl strach, že by se v rodině mohli prokázat židovští předci, což by pro něj byla absolutní katastrofa. Ve skutečnosti se Willyho vydírání ovšem týkalo bigamie, jeho otce Aloise a obvinění z ní. Nedorozumění, které se synovci vyplatilo. 6 let bydlí Willy Patrick bezstarostně v Hitlerově říši. Březen 1938. Rakousko je připojeno k říši takzvaným Anschlussem. Hitler se triumfálně vrací do své staré vlasti. Domov Hitlerovy rodiny v dolnorakouském Waldviertlu je prohlášen za župu vůdcových předků. Tehdejší filmový týdeník láká. In der aus dem 12. Jahrhundert stammenden Marktgemeinde Döllersheim wurden die Großmutter und der Vater unseres Führers geboren. Pro všechny Hitlery, Schmiedy a Schickelgrubery je to něco jako pasování na rytíře. Pak se s velkým hurá na 1. máje slavili Hitlerovy narozeniny. Nacisti, ti ilegální, samozřejmě úplně ožili. A pořád už jenom křičeli Heil Hitler! Heil Hitler!
Ich bin so glücklich, in diesen Tagen hier zu sein, da sich ein Traum meiner Jugend und die Sehnsucht meines Lebens erfüllt hat. Ale předkové vadí. Z župy předků se stává vojenské cvičiště. Přestěhovány jsou tisíce lidí. Dellersheim po zničení. Symbolické prázdné místo v otázce předků. Předchází se tak nežádoucím otázkám na Hitlerův původ. O rok později už je válka. Diktátor chce vítězství takzvané nadřazené rasy. I syn nevlastního bratra Aloise a jeho druhé ženy Hedviky za ně chce bojovat. Hitlerův oblíbený synovec Heinz. Nejdřív navštěvuje nacionálně politický vzdělávací ústav Ballenstedtu, elitní školu s vojenským výcvikem. Heinz se chce stát důstojníkem. Ve škole vědí, s kým mají tu čest. Měl staré auto, se kterým jezdil na černo a vyváděl s ním hlouposti. Když ho zastavila policie, tak vytáhl průkaz: já jsem Heinz Hitler. Policajti srazili paty a nechali ho jet dál. V roce 1941 táhne Heinz za strýce do války proti Sovětskému svazu. Je to polní tažení ke zničení nepřítele na východě. U 23. dělostřeleckého praporu slouží jako zpravodajský podůstojník. Jeho jméno je nebezpečné. Kdyby Rusové v té době zajali někoho, kdo se jmenuje Hitler, byly by jen dvě možnosti. Buď ho použít jako prominentního zajatce, nebo... Večer 10. ledna 1942 dostává Heinz Hitler rozkaz, aby zachránil z pozice rádiové vybavení. Z tohoto úkolu se už nevrátí. Vím, že mi matka říkala, že s otcem vlastně nikdy nechtěli, aby šel na frontu. A myslím si, že ani Adolf Hitler nebyl nijak nadšený, že tam šel. Ale synovec nechtěl žádné zvýhodňování. Scházel nám. Nikdy jsme nedostali žádný úmrtní list nebo zprávu od někud z Ruska, že tam padl. Takže nevím, co se s ním stalo. Od té doby je nezvěstný. Kdybych věděla, že umřel, tak je to v pořádku, ale takhle nevím nic. Heinz padl do zajetí. Převezli ho do moskevského vězení pro prominenty Butyrka. Po několika měsíčním vyslýchání zemřel v zajetí. Jeho jméno pro něj znamenalo zkázu. Duben 1945. Sovětské jednotky přijíždějí do Waldviertlu v Dolním Rakousku do župy Hitlerových předků. Začíná pátrání po příbuzných diktátora. Rudoarmějci prošli i tímto údolím. Ještě dnes tu bydlí prabratranec Adolfa Hitlera, rolník Adolf Koppensteiner. Poprvé mluví vášnivý harmonikář o prokletí příbuzenství s nacistickým diktátorem. Ani otec, ani matka nikdy nikomu nic neudělali. Otec za celý život nikomu nic neudělal, matka taky ne. Oba se velice báli, otec měl vždycky hrůzu z Rusů, vždycky měl velký strach. Vyhrabali si venku před domem velkou díru, jako malý kluk jsem u toho byl taky, a tam se chtěli schovat. Na fotografii je rodina Koppensteinerů týden předtím, než do Waldviertlu dorazila Rudá armáda. Potom se mělo všechno změnit.
Příkaz z Moskvy zněl zatknout všechny Hitlerovy příbuzné. Rusové sice řekli, že je to jenom na pár dní kvůli výpovědi, ale my jsme hned věděli, že už se nikdy nevrátí. Rozsudek byl jasný od začátku. Nucené práce. Ignác Koppensteiner a jeho žena Maria byli tak dlouho vyslýcháni, až se nakonec přiznali ke spoluvině na druhé světové válce. Všichni jsme doufali, že se jednou zase vrátí, ale nebylo to tak. Už se nikdy nevrátili, ani jedna jediná zpráva, ani jeden dopis. Vůbec nic se člověk nedozvěděl. Adolfu Koppensteinerovi bylo 6 let, když ztratil rodiče. Obavy mám ještě dnes, upřímně řečeno, ještě dnes mám trochu nedobrý pocit. A proč? No proč? Protože pořád nevím, co může ještě přijít. Jsou to obavy, že bude muset pikat za zločiny svého prastrýce ještě 60 let po konci války. Jen jeden člen Hitlerovy rodiny se dokázal vymanit z područí diktátora. Synovec William Patrick Hitler. Odešel z Německa ještě před válkou. V roce 1939 odjíždí s matkou do New Yorku a přechází na druhou stranu. Myslím, že Hitlerova politika v Evropě nepřinese lidstvu žádný užitek. Ví, jak využít situace. Doufám, že Američany neznejistí můj knírek. Mé srdce je na pravém místě. A to je hlavní věc. Tito Hitlerové chtějí ze svého jména profitovat i v exilu. Williho matka píše knihu nazvanou Můj švagr Adolf Hitler a William Patrick pořádá přednášky K čertu s Hitlerem. Willy píše prezidentu Rooseveltovi, že chce proti svému strýci bojovat. FBI ho nejdřív sleduje, ale pak mu přece jen pomůže. Hitler vstupuje do námořnictva. PS, není to Adolf Hitler. Je to synovec Adolfa Hitlera, William Patrick Hitler, který k nám přišel před 5 lety. To jeho strýci Schickelgruberovi zlomí srdce. Jako příslušník ozbrojených sil doufám, že budu moct aktivně přispět k odstranění svého strýce, který způsobil světu tolik neštěstí. Po válce se Willy Hitler skryl na Long Islandu poblíž New Yorku. Doba velkých výstupů skončila. Má strach, že by mu příbuzenství se zločincem století mohlo přinést smůlu. Willy si opakovaně změnil jméno, víckrát změnil bydliště, ale stále žil ve strachu, že ho jeho minulost jednou dostihne. Přesto svého prvního syna pojmenovává Alexander Adolf. A jeho nové příjmení, které zde nesmíme uvést, připomíná Hitlerův duchovní vzor. Děti Williama Patricka své tajemství nikdy nevyzradí, žijí v anonymitě. Ale úplně anonymní nedokáže být nikdo. Bývalý kamarád Willyho nejmladšího syna Howarda se o jeho pravé identitě poprvé dovídá až při tomto rozhovoru. Jsem rád, že jsi změnil jméno, protože jinak by měl celý život jen samé problémy. Dokázali před svou minulostí uniknout? Vyrostl pod vlivem kousku historie, se kterou neměl sám nic společného. Když pomyslím na Howarda, jsem přesvědčený, že udělal dobře, když o tom nikomu nevyprávěl. Navzdory téhle temné minulosti se mu tady podařilo vytvořit správnou americkou rodinu. Jako nám všem.
Dva synové jsou zahradníci, třetí je psychoterapeut. A společně mlčí. Právní zástupce je chrání před jakýmkoliv kontaktem. Všichni Hitlerovi příbuzní, kteří dnes ještě žijí, se izolují. Neodpovídají na žádné otázky, až na několik málo výjimek, drží se stranou veřejnosti. A co tím dělají? Udržují dál mýtus, který vybudoval jejich předek Adolf Hitler. A to nuceně. Život v ústraní. Ale vypadá to, jako by pojali plán nechat tuhle rodinnou linii vymřít. Nejstaršímu synovi je přes 50, ostatním je mezi 30 a 40 a nikdo z nich nemá rodinu, ani žádné potomky. To samozřejmě vzbuzuje dojem, že nehodlají rodině zajistit pokračování. Rodina, ke které se nikdo nemůže přiznat. Angela Raubalová žila do roku 1949 inkognito poblíž Mnichova. Zanechala po sobě dvě děti. Paula Hitlerová umírá v roce 1960 bez potomků. Alois umírá v roce 1956. Společně s Hedvikou, Ernou a Hansem Hitlerovými je pohřben v Hamburgu. Jeho syn William Patrick Hitler umírá v roce 1987. Zanechává po sobě ve Spojených státech tři syny. I dnes ještě žijí příbuzní Adolfa Hitlera v Rakousku a v Severní Americe. Stínu zločinecké minulosti se už ale nikdy nezbaví. České znění připravili Svatopluk Šuler, Libor Terš, Filip Švarc, Tomáš Borůvka, Jana Páleníčková, Radka Malá, Jana Postlerová, Tomáš Juřička, Hana Haladová, Eliška Bejčková, Tomáš Studený, Magda Lancmanová. České znění v roce 2012 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio, akciová společnost.